pánové, Rocky, CC a jejich zvláštní host Ty. A na třetím místě je Katy Medina a její pojetí melodie z filmu Líbáš jako Bůh. Diusy, od jedné holky jsem slyšel, že tobě se nedaří. A teď nám tady zbyli dva nejlepší. Randy, Candy a jejich buldoci a Rocky, CC a Ty. Virbil, prosím. A vítězem show talentů Hughesovy střední školy je... Počkat! Ráda bych něco řekla. Co pak jde jen o vítězství? Dneska jo a ty končíš. Ne, nebo tu máme předvést talent, kterým nás Bůh obdařil. Jde především o to, že jsme se tady sešli. Oslavujeme, že jsme buldoci. Každý z nás je vítěz. Navrhuji, abychom se vzdali těchto malicherných titulů. Dnes jsme zvítězili všichni. Diusy, roztrhej obálku. Roztrhej to a oba vás vlastnoručně zabijí. No, počkat, Candy. To je báječný nápad. Děkuji, že jsi nám všem dala proklatě důležitou lekci. Všichni zatleskejte Candy čové. Rozhodně jí patří první místo za její nesobeckost. Candy, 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 Candy. Dneska vyhrává každý! Sláva Candy! Já! Candy mizerná čoulová. Skvělý, s tím souhlasím, vyhrává každý. Buldoci do toho! Jo. Takže Počkejte moment, ještě je tu jedno číslo, po kterém vám spadnou lédrhózny. 2, 3, 4. Gute Nacht, chlafinko, pospí si malinko, nečekej sladké sny. Tvůj strýc je vlkodlakem a pije a vraždí si. Když měsíce svít mu ozáří byt, má na maso chuť a hned musí ho mít. Tvůj strýc je vlkodlakem a Zpívají s námi. Miluju tě, Chicago! Wow! Líbilo se jim to? Shake it up. Vyrobilo studio Virtuál v roce 2011.